Ahoj, jsem první Ma z zákaznické podpory Mamazu. Staráme se o to, aby byli naši zákazníci nadšení, aby se těšili na každé zavolání nebo mail. A teď hledáme posilu. Chceš se k nám podívat? Tady se Rainer vyvíjí. Když zákazník potřebuje něco speciálního, jdeme sem. Docela si nás to hýčkají. A tady? Tady se obchoduje. Děláme webináře nebo točíme videa. Tady je Ma. Tady je Zu. A tady je místo pro tebe. Tak co, zkusíš to?